ruce zase dozadu a tady tu ruku, tady ta ruka se dá jako tak. Teďka ta levá ruka jde k té pravé ruce, ze spodu, tak se ty ruce překříží. Teďka je levou nohou úkon, krok dopředu a protažení. Jako kdybyste se dívali do zrcátka, jo, na sebe. Teďka bude pravá noha dopředu a tou levou rukou přišáhnete na tepnu na pravé ruce za zápěstím. Tady toto. Počkej, tak máš ruku. Takhle? Tak a tak na zápěstí. A teďka tu levou ruku otočíte jako zase k sobě k obličeji, tu levou dlaň a uděláte tak. A tady ta je středu, tak? Teďka levá ruka jde dopředu a dlaně se spojí. Teďka se obě dlaně otočí dopředu a zase je jako náklon zpátky. A jak byste chtěli tlačit něco dopředu před sebe. Teďka je zase zpátky, stop. Tak ji musíte nechat a teď se otočíte doleva a pravou nohu otočíte na patě dopředu. Otáčíte a teď dál. Pravou takhle a levou tady tak nahoru. Jo a ta levá je před. Korčo, asi daleko, vole. Tou levou rukou, jako byste třeba před sebou otáčili a levou nohou je úkrok dopředu. Tak a teď se na levé patě otočíte, levá pata se otočí tady za tou rukou, za tou pravou a ruka jde tak. A teďka pravou nohou úkrok dopředu a brnkání na pejpu. Tak. Teď se ty ruce vlastně udělat takový jako pohyb. Ty vole, Kostya je dobrý, vole. Kostya je fakt hodně dobrý. Vlastně na těch zápěstích se ty ruky spojí a teď je... Ne, Korčo je taky dobrý, vole. Přenese váha na tu pravou nohu předu, pravá ruka je ke kolení a levá ruka je předu. Teďka je levou nohou úkrok k té pravé, levá noha jde, levá ruka jde dolů, pravá ruka jde nahoru, to je, myslím, bílý je tak. Já myslím, že pozdrav slunci, ne? No, to je možná taky pozdrav slunci. Tak a teď je, jo, a teď je otevření, takže tak předu, asi tak před bachodem. Hotovo? A ještě je brnkání na pejpu, otočíte se doleva, jenom mírně se opíráte o levou špičku, váha je na pravé noze a zase brnkání na pejpu. Tak a teďka se ruce rozpaří, pravá ruka jde dozadu, dlaní nahoru a levá ruka jde dopředu. Tak. Tak a teďka... A teďka tak zůstane aspoň hodinu. To stačí.